Paní Bučková, buďte tak hodná, přijďte za mnou do kanceláře. Potřebuji s vámi něco probrat. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den, posaďte se. Děkuji. Tak, jak jistě víte, tak naše pobočka byla vybrána jako nejúspěšnější prodejce roku 2012. A já bych rád všem kolegům poděkoval osobně. Tak mi napadlo, že bychom uspořádali takový malý večírek nebo malý raut v příjemné restauraci. To je skvělé. Uvažoval jste o termínu? Ano. Čtvrtek 21. od 15 hodin. Takže zajistím místo, občerstvení a kolegy obešlu e-mailem, nebo je chcete pozvat osobně? Víte co, obešlete e-mailem a já ještě na páteční poradě je osobně pozvu. Dobře. Dobře, pane řediteli, já vše zařídím, jen s tím časem mám trošku problém. Víte, já musím dítě vyzvednout do 16:30 ze školky, takže bych se zúčastnila zahájení a pak bych se omluvila. Ne, omlouvám se, já jsem na to úplně zapomněl. Ano, a jistě nebudete jediná z kolegů, kteří mají tyhle povinnosti, takže... Tak co posunout začátek na 18. hodinu? Výborně. Jo, tak skvělý. To by bylo skvělé. Dobře. Děkuji za vstřícnost. Není za co. Tak jo. Máte ještě nějaké k tomu dotazy? Ano. Zavádění rovných příležitostí nemusí stát velké peníze. Často stačí jen dobrá vůle.